Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone. Beneath the halo of the street lamp, I turned my collar to the golden damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light, it split the night. Teď jenom zakoličkujeme. Musíme pro količky. Na zemi je 8 količků. 8 količků a jedno kladívko. Co? Jste umrzli. Jdete snad, jo? Ještě proděkáme.
My to zvládnem. Ale ráno. Ale vy jste krásná sestava jako. To je moc pěkná sestava. Víš? My nechodíme ošklivý dohor. Dobře. Tak jo. Jak ošklivý dohor. Dobrou. Počkej, ale vezmu ten zbytek, jo? Ne, nech to tam, že nemáme stán zakotvený. Dobře, zakotvíme. Ty vole, tady to ulítává malinko. Jej, ten stán, vole! Ježiš, on uletěl, ty vole. On letí. Ten stán letí pryč, ty vole. To je blbý, v jednu ráno, když tam letí pryč. Asi jsme ty količky měli vzít hnedka. Musíme každý rok, jich asi 8. Ne, možná nebude muset zatloukat, ale radši jo. No, zajímavý. Na sněhu. A ukládáme se ke spánku ve stanu. Odpaluju spacák. Vidíš? Vidíš tu plachtu? Padl mi telefon. Rozbal spacák, jo. Abyste věřili, opravdu se ukládáme ke spánku. Venku. Na sněhu. Viděli záběr ještě jeden venkovní. Venkovní záběr. Je to opravdu sníh. Teda stán. Takže ráno jsme přežili. Úplně zmačkaný, Martin je taky zmačkanej. Dají se zmačkaný, co kecáš, jo. Ještě jsem ho budil, aby nezaspal snídaní, ty vole. Byl prej čůrat, já to ani nevím, že mi překračoval. Ale dneska je tady celkem naozaj krásně. Taky pěkný sráz. Víš, jak retard, vole, zvykali jsme tady, vole, z Alberta, vole. Martin, to je náš známý retardátor. Nesel jsem rychlejší způsob, jak se ze sněžky dostat. Je to náročnější na zadní partie, ale to na to funguje.